Takže ahoj lidi, tady Kuba a dneska si zahrajeme Minecraft, je to 10. jubilejní díl, což moc děkuju, protože mě podpoříte lajkem, v každém díle jste dali aspoň jeden like, za což jsem byl hrozně moc rád. A co se tady stalo? Asi tamhle ta farma na bambusy, to už jsem měl. Udělal jsem velký portál a udělal jsem hlavně tady. Pardon. A udělal jsem hlavně tady takovou věž, na kterou jsem našel i diamanty, za což jsem byl mega rád. A tady bych chtěl udělat takovou vlastně plochu, na který půjdu natáčet. Dělal jsem to asi už v šestém let's play, ale to jsem pak zboural. Takže tady půjdu mít takovou plochu. Je to nad mým barákem. Vole domem. Jak to? Teď pište furt tam. Tady skočíme. A co tady novýho? Trochu jsem si upravil můj dům. Dal jsem tady trochu svítilny takový. A udělal jsem si hlavně ovce. Rozmnožil jsem si je. Ale tady ještě má ďátko. A já vám hned řeknu, proč. Jo. Jasně, a já spadnu. Jinak asi si hodně z vás řekne, jak to, že si nezemřel z takovýhle výšky až tam dolů. Protože jsem mám boty. Enchantil jsem. Jako dívej. Na těch botech mám ochranu 4, spektrální rychlost 3, lehkost pírka 4 a opravu. Což jako mega. Našel jsem si pak ještě 30. level a padlo mi na krumpáči bohatství 3. Až jako mega. A hlavně udělal jsem tady naší takovou skladiště, takový prostě skladiště. Pracoval jsem na tom docela dlouho, jak vidíte, udělal jsem schody z nedru. Je tady všechno z nedru, tohle z nedru, tohle je taky z nedru. Myslel jsem, že jsem si s tím docela vyhrál. Mám tady i takovej malý enchanting, to si vždycky vezmu ze shora enchantable a pak si ho vezmu. A jinak, mám tady toho docela hodně. Chci vám říct, mám hodně bambusů, mám hodně jakoby, mám hodně zásob. Tady třeba jsem i těžil hodně jako dřeva. Jo, dělal jsem ty schody z blokových, z netherových cihel. Můžete se kouknout i, že jsem těžil hodně dřeva. Protože co? Ta truhla byla plná. Co? Halo, co se stalo? Ta truhla byla od shora až dolů plná netherikem. No, to nevadí. Jak vidíte, mám tady hodně krumpáčů. A co je dnešním cílem? Otočím, okay. Vezmu si bohatství 3, půjdu nahoru. Jinak v této těžké době bohužel je zase karanténa, nebo jako nejsou teď v škole. A tak bych se asi snažil víc vydávat videa. Doufám, že to půjde a já bych začal z toho uhlí. Myslím si, že dostanu hodně XPček. No a jdem na to. Možná vám tady dám nějaký timelapse.
Já tam těžit, no. Ještě se vypnu. Jenom když tak. Sakej se. Dobře. Vezmu si tady rudit. Protože ho potřebujem hodně. Ale jdem na diamanty. Těch diamantů byly 4. Tak schválně, kolik mi jich padne. Tenhle. Jeden. Dva. Co tak to mi padlo jenom o jeden víc? Na to, že tam mám Fortune 3, nebo jakoby... Nebo bohatství 3. Tak co? Když to má padat tak trojnásobě víc, jako... Nebo vás fitriku, to co? Co děje? No to je jedno. To nevadí, hlavně, že máme nějaké diamanty. Teď to vám to udělám nějaký timelapse. Ty kráso. Tak, dokopal jsem toho hodně, ale jako hodně. Mám už 20. level a koukněte, kolik jsem toho vykopal a kolik mám teď surovin.
jako to je mega, teď on tam už je jenom uhlí, tohle bude asi na víc části. Protože už natáčím přes 10 minut, tak vykopu aspoň ještě 3 jakoby bloky dolů toho uhlí a to video skončí asi. Takže bum, bum, bum. Tady já vlastně ještě to vyděkuji. Teďka skopal jsem ty patra. Kněte, kolik těch materiálů mám. Mám hrozně moc uhlí, mám 5 diamantů, mám lazurit, ten se mi hodí na enchanty a pak mám rudit. A prvnček by to asi stačilo, byl bych moc rád za každý like, za každý odběr. A jenom chci ještě říct do videa, že tohle nakopat a postavit mi jenom jako čistýho času jenom do toho, tož jenom postavit a vykopat, mi trvalo třeba 3-4 hodiny. Prostě práce to bylo jako mega. Tak bych byl moc rád za každý like, za každý odběr a ahoj.